dělali, je tady jedna podstatná věc. Pokud bych to vsakl takhle, je to špatně, ta smyčka se musí přetočit, to zejména z toho důvodu, já tady přesně karabinu ukážem. Když to mám takhle přetočený, tak pokud vypadne jeden ten bod, tak de facto ta karabina zůstane viset. Když to došlo teda k defektu jednoho toho bodu, tak ta karabina zůstane viset. Pokud bych to neměl přetočený, teďka už je to poměrně jasné, co se stane a co se odehraje, tak se normálně projede a prostě stane se. Můžu jít dotaz? Určitě. To přetočení je tady jedna z variant, pak vám to umožňuje teda tuhle pohyblivost, která mnohdy není na škodu. Pokud máte dlouhou smyčku, tak se tady dá udělat ještě bucovský úzel. Ten to ale poměrně hodně zkracuje. Má daleko větší síly, jo, a teďka nám tady vznikají poměrně větší síly. Jo, a znemožňuje to tento pohyb. Jo. A je to konkrétností toho použití. Jako obecně bych doporučoval, aby tenhle úhel, který tady je, jste vždycky drželi do 60 stupňů. Při 90 stupních v podstatě ta síla, která je tady, je stejná tady. To znamená, při 60 stupních tam dochází ještě k rozdělení těch sil. No a ještě bych si měl ten štamp vyvázaný dolů, že to tak, no. Čili toto bych mohl třeba teďka použít jakoby na jištění, kdybych lezl nahoru, jako jistící bod, ale na štand bych ho měl provázat úplně stejně, jak jsme to dělali, a tady bych měl tu centrální karabinu.